Takže první test šroubování je za mnou. Je to celkem dobrý, čekal jsem, že to bude víc kroutit. Tady jenom bych ještě udělal rozpěru, protože se mi zdá, že ty traverzy časem budou mít snahu se ohybat k sobě. Jo, je to potřeba dobře namazat, protože jak je to železo na železo, tak se to seká. Já jsem nestříkl jenom nějakým volem, třeba to s vazelínou, ale to udělám až po laku. No, po laku, po barvě. Jinak výkon na to šroubování to přeneslo docela dobře. Není zrovna je vidět, co to dělalo s kamenama, nic, prostě to vrtalo dál. A kdyby tyhle ty hlavní účka byly o metr delší, bylo by to lepší, takže já když nějaký seženu, tak to nastavím. Na ten první půl metru, nebo první metr není potřeba taková síla, takže zhora by to mohlo začít jakoby lehce. A pak už se to dostane do té hodně vystužené části a bude to na ten kruk dostatečně tuhý, si myslím, doufám. No a jinak často se mě ptáte, jaká je životnost těchto vrutů pod barákem, když jsou. A oficiálně se uvádí životnost zinku, když je na dešti a sněhu a větru, tak zhruba 60 let samotná zinková vrstva. Jo. Ale to neznamená, že za 60 let to spadne. To znamená, že za 60 let ten zinek bude už tak degradovaný, že vlastně už tam zůstane jenom to železo. A tomu bude trvat třeba dalších 50 let, než by se venku rozpadlo. Jo. Když to pod tím barákem, když je to v zemi, tak tam je stálá teplota, sucho, furt stejné podmínky a nejvíc namáhaná část je rozhraní mezi zemí a vzduchem. Jo, takže když se tady ten první část natře ještě nějakým gumasfaltem nebo něčím takovým, tak zinek jako takový už nedegraduje, protože na něj nepůsobí žádný vlivy. V zemi už to má stálý podmínky, takže tam taky nedegraduje. A životnost základů je plně srovnatelná s klasickou betonovou deskou. Jo, tam už by se muselo stát něco, nevím co, nějaká elektrická koroze nebo něco, že by tam šlo nějaký napětí do nich. A v podstatě nebylo by to způsobený klasicky vodou, ten rez, ale elektrikou. Jo, to je potřeba si ohlídat a dobře to uzemnit. No a jinak základy jsou jednoduché, jak jste viděli, to zašlubování trvá asi 10 minut. I se srovnáním. A ve výsledku je to jednoduchá varianta plnohodnotných základů. My používáme pro baráky tyhle ty velké vruty. Jsou vlastně 2 metry dlouhý a 114 mm průměr. S tím, že by stačily i poloviční, nicméně cenový rozdíl tam sice nějaký je, ale ta stabilita je úplně jinde. No, prostě ten velký vrut má i pevnost do strany trošku, no, trošku hodně větší, nosnost je asi 7 tun na jeden kus. Když to u toho malého se fakt musí přesně dimenzovat, musí se dělat tahové zkoušky, protože vlastně tam trefíte nějaký krtinec a už tam je jiný parametry toho podloží. Když to tady, jak to jde 2 metry do hloubky a ten velký průměr toho vrtu zajistí, že je to dostatečně stabilní při jakýchkoliv podmínkách. No, takže z toho důvodu my děláme baráky na zemních vrtech.